Zajíček a stará čarodějnice. Černožská pohádka. Měla stará čarodějnice stádo pěkných krav a zvířata jí chtěla jednu kravku odehnat. Byli to lev, slon, levhard a zajíček. Ale jak to udělat, aby čarodějnici ošálili? První zkusil štěstí lev, šel k čarodějnici a povídá: Přišel jsem tě ošálit, stará čarodějnice chceme odehnat jednu krávu z tvého stáda. Čarodějnice zaskřehotala. Jen to zkus, lve, ale jestli tě přistihnu a uhodím touhle holí, bude s tebou zle. Lev řekl vychloubačně. Jen to zkus a bude zle s tebou. Ale když se vrátil ke svým kamarádům, už se tolik nechlubil. Ta stará čarodějnice má kouzelnou hůl. Raději ji nechme na pokoji, nebo s námi bude zle. A to zas ne, řekl slon a šel zkusit štěstí. Běžel k čarodějnici a povídá. Přišel jsem tě ošálit, stará čarodějnice. Chceme odehnat jednu krávu z tvého stáda. Čarodějnice zaskřehotala. Jen to zkus, slone, ale jestli tě přistihnu a uhodím touhle holí, bude s tebou zle. Slon dělal, že se nebojí. Jen to zkus a bude zle s tebou, ale když se vrátil ke kamarádům, už se tolik nechlubil. Ta stará čarodějnice má opravdu kouzelnou hůl. Raději ji nechme na pokoji, nebo s námi bude zle. A to zas ne, řekl Levhard a šel zkusit štěstí. Běžel k čarodějnici a povídá. Přišel jsem tě ošálit, stará čarodějnice. Chceme odehnat jednu krávu z tvého stáda. Čarodějnice zaskřehotala. Jen to zkus, Levharte, ale jestli tě přistihnu a uhodím touhle holí, bude s tebou zle. Levhart dělal, že má pro strach uděláno. Jen to zkus a bude zle s tebou. Ale když se vrátil ke kamarádům, už se tolik nechlubil. Ta stará čarodějnice má doopravdy kouzelnou hůl. Raději ji nechme na pokoji, nebo s námi bude konec. A to nebude, řekl zajíček a šel nakonec zkusit štěstí i on. Přiběhl k čarodějnici a povídá. Přišel jsem ti pomoct, babičko. Slyšel jsem, že potřebuješ pasáka ke svému stádu. Čarodějnice zaskřehotala. To potřebuju, zajíčku, ale pas je dobře, ať se ti nestratí ani jedna kravička, nebo bude s tebou zle. A pohrozila mu svou kouzelnou holí. To víš, že budu, řekl zajíček a vyhnal kravky na pastvu. Pásli je den, pásl je druhý, ale třetího dne povídá. Krávy se mi na pastvě rozbíhají, babičko, a nemám je čím zahánět, půjč mi svoji hůl. Čarodějnice se dala ošálit a půjčila mu svou kouzelnou hůl. A zajíček nemeškal, sotva měl hůl v ruce, uhodil ji čarodějnici do ramene a ze staré báby byl věchýtek slámy. Zajíček hodil ten věchec do ohně a s ním i kouzelnou hůl. Schořili v mžiku na prach a popel. Tak se zajíček vrátil ke svým kamarádům s celým stádem krav a bylo jich rovných sto. Lev, slon i levhard nemohli uvěřit očím. Sto krav! Když je jich tolik, musíme se o ně spravedlivě rozdělit, řekl lev. My, velká zvířata, dostaneme velké díly, protože jsme velcí. A ty, malé zvířátko, dostaneš malý díl, protože jsi malý. Tak to bude nejspravedlivější. Slon a Levhart to se ví, souhlasili. Zajíčkovi nezbylo než mlčet. A pak Lev začal hned stádo dělit. Sám si vzal tři a třicet krav. Slonovi dal druhých tři a třicet. Levhartovi třetích tři a třicet a ta poslední stá kravička připadla zajíčkovi. Slon a Levhard byli spokojeni. Dobře si to rozdělil, lve, ale než se rozejdeme, měli bychom ještě povečeřet. Co kdybychom si jednu kravku zabili a upekli? Zabijeme, řekl lev, ale z mého stáda ne. A z mého taky ne, řekl slon. A z mého taky ne, řekl Levhard. Nakonec se lev, slon i levhart rozhodli: Nejlepší bude, když zabijeme zajíčkovou kravku, vždyť zajíček bude taky jíst. A tak zabili zajíčkovou kravku, vyvrhli ji, nabodli narožeň a upekli na velkém ohni. Když byla pečeně hotová, začal ji lev dělit. Sám si vzal nejlepší díl, zbytek rozdělil mezi slona a levharta a na zajíčka zbyla jen kůže a oháňka. Lev řekl. Ty máš stejně raději šťavnatou trávu, zajíčku. A bez okolků se zakousl do pečínky. Máš pravdu, lvé, přikyl zajíček. Hned se půjdu na pást. A hodil si přes rameno tu kůži a oháňku a běžel pryč. Ale pást se zajíček nešel. Běžel do hustého houští, tam natáhl kůži z kravky mezi větve a potom do ní začal mlátit oháňkou a křičet, jako by ho brali na nože. Ach ne, to já ne, to oni zabili tvou kravku. Jdi na ně, čarodějnice, a mě nech. Lev, slon a levhard se toho rámusu a křiku polekali. Čarodějnice, vykřikl lev. Je zlé, vykřikl slon. Jestli nás tu přistihne, je s námi konec, vykřikl Levhard. Honem pryč, vykřikli všichni tři a vzali nohy na ramena. Pečínku nechali ještě celou u ohně. A tak zůstalo zajíčkovi všechno, i dobrá pečínka, i stádo 99 krav. Chodil je pást do nejdelší smrti a musel se smát, jak se dali lev, slon a levhard vystrašit kravskou kůží a oháňkou. Jinou chytrost nejsou žádné čáry a chytrý zajíc je silnější než lev, slon i levhart dohromady.